tak. Dobré odpoledne, vážení přátelé. Po obědě zrovna. Hele, chámo, dej si pozor, kam jdeš, jo? A tu podlahu máš trochu fakt na nic po týhletý noci. Jinak čau čau, zdraví Kempf, je tady další díl z Red Dead Redemption 2. Dneska to bude trošičku něco úplně jinýho, než jsme zvyklí. Hele, já si dám po obědě pivko. Jen mi ho sem nandej. Můj milý barmanovitý příteli, já ho rychle vypiju. No a vyjedeme si. Dneska, vážení přátelé, chci jít na lov, chci jít trochu na průzkum a vůbec to všechno dělám v Red Dead Redemption tak nějak normálně, protože dost jsme si zapracovali, těch úkolů bylo dost, tak to necháme trochu dejchat všechno, jo, a vyjedeme si taky trochu pospím. Vyděláme si penízky, třeba ku příkladu lovem, nicméně budeme muset ještě navštívit našeho oblíbeného shopkeepera, to znamená tady našeho kolegu, co prodává, pardon paní, co prodává tyhle ty různý, ahoj kámo, srepetičky a tak, protože jsem objevil přístroj na vaření kávy, vážení přátelé. Tak můj milý židovský příteli, já se podívám tady do toho tvého katalogu. A co bychom si asi tak potřebovali vzít? Hadry nepotřebujeme, na koni taky nic. Hunting a fishing, hele, možná, to se podívám, ale potřebuji se podívat na provize. Tak, co pak tady máme? Jídlo v plechovkách, čerstvé jídlo, sušené jídlo, likéry a tabák, no moment. Moment, tak to jsme trochu mimo. Hunting a fishing, jo, to je možná tady bychom byli, a výborně. Šípy, co tu máme? Pach, ano, cover scent lotion, počítám, že to je, ano. Tady to je Uset Block Human Scent, takže blokuje to pach nebo vůni člověka více méně na tom, jak si to přeložíte. Ale my potřebujeme úplně nic jiného, my potřebujeme coffee percolator. Ano, za $7! Ty jeden zloději! Hele, tady jsou ty hodinky. Já do dneška nezjistil, jak se dělají, jo, jak si je vytáhnete. Ale to mě nezajímá, já potřebuju coffee percolator. Že $7, ty zloději, no tak to sem dej kafe. Horse Reviver, to už jsme u koní a to my nechceme. A to jsou... Ancestry spičky, já jsem oblečený, jak jsem oblečený, cože? Jo, a tady jste schopný teda si nakoupit různý doplňky. Když už jsme teda u toho, tohle to jsou ty věci, ježišmarja, jak se s tím bodají koně. Teď to přesně nevím, jo, jak se tomu říká, ale není to nic moc, já si jezdím oblíkat do St. Denis, ale na to taky dojde. No nicméně, my jsme tady skončili, jo, Rifleman Glows, $7, to je hrůza. A my potřebujeme teda, já bych si dal ještě, vážení přátelé, když už máme ten coffee percolator, tak bych teda potřeboval kávičku, vážení přátelé. Mám já kávu, protože ono je odpoledne, my teda jedeme dry goods, počkejte, káva. Já nevím, dám to takhle sem. To je to, co my mu prodáváme běžně, ale kdybych našel kávu. Tady si můžeme koupit třeba rolku, prasečí, chleba a tohle z tohohle. Ground coffee, to je přesně tohle, co potřebuju. A za dolar. Za dolar tak koupíme, co jde. Hele, stačí 3. Tak 4, ať nežeru. Stačí 3-4, protože když se dám do holportu s nějakýma banditama a oddělám je, oni mají teda většinou u sebe kafe. Tak, tobě děkuju, pane shopkeeper, bože můj, by jsem se měl zase poholit. Jo, když jsem u toho, mám dost tabáku? Jo, toho mám dost. Tak si dej. Jo. To je ono. No a vyjedeme si, vážní přátelé. Jak už říkám, je odpoledne. A nás čeká dlouhá cesta tamhle do těch hor, na který právě teďka koukám. Nevím, jestli se dostaneme za hranici sněhu. Hej, pardon. Howdy. Jo, ale kejvnul, tak to nemyslí nějak špatně. No a tam právě chytneme nějaký ten, co to máme. Premium cigarety, jo, dej si. Ahoj kámo, jinak nekouřte cigára, je to... Hele, sorry. Ne, to byl omyl. To byl omyl, kámo, kašli na to. Jo, já jedu pryč. I'm only joking with you. Yeah. You kidding me? Fine.
Ježíš, Maria, jo, já jsem si chtěl jenom tak se podívat, jako co tam mám a nemám, tyjo. Aj kámo, ještě, já ti možná nějaký mít přivezu. No a vidíš to, málem jsem babu zastřelil. No, takže zhruba tak. No takže jsme na cestě, jo, ocenil bych teda vyndat zbraně tady připravený na to. Kdyby mě náhodou někdo chtěl krátit na životě, hej, pardon, anebo jsem viděl nějakou šelmičku, kterou by jsem chtěl zastřelit, vážení přátelé. Takže míříme dál. Jinak, co se tam děje? Tamhle někdo volá o pomoc! Jasně, náš kolega, počkej, ne! Neboj se, už jsem tady! Crazy Sinky, tyjo, to je právě ono, k čemu vy se k tomu dostane občas jako slepej houslim, jo? Nějaký záchranný takovýhle akci. Neboj se! Stát! Jménem zákona! Oh, bože, tohle je trošičku neprofesionální, pozor na to. Je to čistý? Ne, ještě tady jeden. Ještě tady jeden! To jsou koně? Pohoda? Pohoda? Do prdele. Ne, panenko skákava! To byl ten farmář, který já jsem chtěl pomoct, a on ne po mně. No, tak to byli svědci a šli to nahlásit. No dobrý, tak je na mě vypsána další odměna. Vidíte to? Pro dobrotu na žebrotu. Pane bože, no tak nic, no, byl nahlášený právě teďka zločin, já nevím, kde mám koně, bože můj, tohle je opravdu ke vsteku. Tak, teď jde po mně výkonný zákonný orgán, já teďka přesně nevím, co mám dělat, já ale nesmím je dostat, kuň přijde, jo, tak to je v pohodě. Oh, bože můj, ono to vypadalo tak celkem dobře, nechtěl jsem, aby oddělali jeho synky. Nicméně, vážení přátelé, vypadá to, že... Kde je ten... Kůň, jo, tady. Já se potřebuji přesvědčit, jestli jsem ho zabil nebo ne, tyjo. Protože pokud jsem ho zabil, je to velmi špatně. Podíváme se. Musíme zmizet hlavně z toho dosahu tady. Z toho dosahu červeného, ať je... Oni se... přestanou po mně vozit tady. Tak, nice, by to možná celkem vyšlo. Ježíš Maria, já jsem zabil futra od rodiny, možná to snad ne. Inu, desperát je hold desperát, no. Není to žádná sranda. Tak, tohle budu takhle mít radši připravený. Probíhá vyšetřování jistý 35-letý muž Arthur Morgan byl obviněn z jistého zločinu, ale vypadá to, že asi ne. Protože asi ne, žádná bounty na mě není napsaná. Že mě možná soudce toho zbaví. Tady číriv je nějaký, tamhle jde, ale našli mě. Kolego, jste v pořádku, byl to omyl. Ukáž, jo jo, hele, má tady vasinky. Jo, chtěl jsem ti pomoct, můj milý příteli, a připlet ses mě do palby a vzal si to osobně. Jo, on chce prostě, abych zmizel. No tak já jdu, hlavně, že žiješ, tví synci žijou, hrobaři udělali svoji práci, takže to zmizelo, ty mrtvolky nemůžeme si vybrat. No, pro dobrotu, na žebrotu příště asi budeme muset lépe střílet, no nicméně, míříme dál, míříme zatím, zatím jsme chtěli, to znamená jede se. Na lov, vážení přátelé, a to do okolí místa zvaného Strawberry. Neboli jste v Berry, neboli Jahůdka, vážení přátelé, je to zvláštní město. V horách, takový hraniční, mně se tam moc líbí, akorát mě teda mrzí, že jediný, hele, tady je ta farma, kde visely prachy ty lidi. Akorát, že jediný, co tam nejde, tak je, myslím, bar, ten tam zatím není. Byť se tam něco staví a tady je vidět, že ty stavbičky jako opravdu rostou, vážení přátelé. Ano, tady když třeba jedete a my tam tudy, myslím, projedeme, lezajíc, tam tudy projedeme, tam se těží dřevo,
tak když tam jezdíte častic, tak vidíte, že ty stromy ubejvají, že tam, hele, tam byl spadlej ten, spadlej vůz, že ty stromy tam prostě už nejsou, že se těžej a tak vůbec, tak. Ow, ow, ow! Ah, sakra. To je přepadení, vážení přátelé. No tak to ne. Kam jdeš? No to zapomeň. Myslíš si, že mě budeš přepadávat, jo? Tak na to zapomeň. To jsou Lemoyne Brothers, nebo co to bylo za lidi, ne? Fuj, tady byl. Pravděpodobně, ne, Audry Schoolové. Já si pletu tyhle ty gengy, ono jich je tady o něco víc, no. Tak, sami vidíte, že právě teďka jsem si sebral, co šlo? Tamhle ještě ten, myslím, ten jeden třetí, který mě zastavil. Jako můžu se jim vzdát, že jo? Oni mě oberou o prachy, oni mě oberou o munici, oni mě oberou úplně o všechno a to ne. A to je přesně to gro Red Dead Redemptionu, který já mám rád, který miluju a trávím na tím hromady času, když nemusím dělat nic venku. Hele, koně jsou v Číče, to kdybych chtěl, taky půjdu hledat. Ale na to já kácím. My jsme vlastně chtěli propátrat tuto auto nahodu tady. Jo, ono se vyplatí tady zastavit, protože tady máme tohle. Jo, jsou tady bedničky, jsou tady kufry, občas nějaká ta mrtvolka a vůbec. Tak to inspektneme a podíváme se dovnitř. Jestli ty parchanti jsou z Driscoolu, teda nebránili tohle, ale myslím si, že by to vzal. Yes, co to tady máme? Náboje do revolveru, výborně. Kentucky Bourbon, nice. A tohle v neposlední řadě bude 20 krásných dolarů. Takže jsme si vydělali, jo, je to prostě nádhera. Krása střídá nádheru. Nice, akorát mám koně. A smívá se, já bych si potřeboval teda něco kuchnout a někde se utábořit, ale to by nemělo být problém, když teďka máme konvičku na kávu, nebo ten celý kávový set. A u sebe na profilu jsem to objevil poměrně pozdě, abych pravdu řekl. Erko, ty koňská příšero, kde pak seš? Mám u sebe moc zbraní, na těch zádech. Tady, neboj se, když se střílí, ale ty se ještě musíš zvyknout, víš. Já tě pochválím, hodná je, tak a jedeme dál, come on girl. Já si teda aspoň uklidím tu pušku do sedla, tu dvojku, tu brokovnici, protože jsem celkem připraven se bránit. Jinak na mém osobním profilu, když jsem začínal s tímhletím a takhle mě někdo přepad, nedopadalo to dobře pro kempa. Jo, než jsem se naučil, co dělat, nebo takhle, no tak hold, smůla a bylo vystřílí, no jo. Pane, jste nemocen? Ahoj, kluku. Hey, mister. I just want to be left alone, all right? Já nevím, a co se s tebou děje? Fair enough, kid. Trošku sentimentální. Tak se svěř Strejdovi Morganovi. No já se teda o tebe toho moc nedozvím. Problémy s dívčetem, ale no to je. Zpívá se. Hele, no ten kluk tady bude asi dál čekat na svoje děvče. Prostě má blbou náladu, když házíte šutry do potoka. Je to blbý, já myslím, že mě zaúkoluje. Jo, wait, Lily May. No jasně, no. No. S dámami jsou prostě holk problémy, no, to se nedá nic dělat, na to si zvykneš, jsi ještě mladý. Co ti mám já povídat? Tak, my jedeme dál, potřebujeme si teda aspoň něco chytnout, no a vybrat si někde nějaký hotel, nebo respektive samozřejmě, no a kudy kam, že jo. Kudy kam? Wallis Station mě nezajímá, Valentine tam nejdeme a Strawberry je teda tímhletím směrem.
ale mě to spíš táhne tamhle, do té strawberry se dostaneme taky, jo. Tady projedeme tímto krásným, nebo pod tímto krásným mostem, jo, příroda je tady opravdu nádherná. A něco si ulovíme, já teda nevím, kde bych měl tábořit. Ale ono se těch příležitostí neskytne dost, pokud teda zase nebudeme muset, ale tady už nám to začíná být. Zazvířátkovaný paní, tak to ne, tohleto. Tak, tohle to byla přesná rána. No, do hor přímo nejedeme, to budeme se zdržovat v lese. Tábořit v horách to teda jako není pro mě nic moc, ani se mě to nelíbí. Tak, tady máme první ulovenou oběť. Stáhneme si kůži, budeme k tomu mít i nějaký maso, to si uvaříme. Jo, a kůže prodáme, včetně teda toho masa. Jo, to všechno zvládneme v strawberry. You skin pluck an animal, bla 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 bla, tam všechno prostě víme, co má být. Můžete stahovat kůže, berete si maso a ty mrtvolky, takhle, když chcete někoho zásobovat samozřejmě potravinama, vezmete si to zvěřátko sebou na koně. Já myslím, že už jsme to tady taky viděli, hnedka v úvodu. A jo, a můžete to dovíst celý, jo. Samozřejmě pokud jdete po kůži, jenom po masu, třeba pro vlastní potřebu, jako jsem to udělal právě teďka. Já, jo, tadyhle je cestička. Tak, si to stáhnete. A třeba tady o tom pánovi. Hey there, mister. Ten je taky na lovu, jo. Tady je to vidět. Jak už jsem to jednou říkal, být velmi zlotřilý gentleman, tak ho zastřelím a vezmu si, co má. Ale mě tohle to vůbec nezajímá. My jedeme do přírody, my možná tady potkáme nějaký legendární zvířátko. Ježišmarja, já vlastně ani nevím, kam tady vlastně jedu. Howdy, mister. Jo, tady fakt nevím, já už se blížím někam nahoru, že jo, vlastně týčí, čo já nevím. Když se podíváme na mapu, jo, Police Station, jo, takže já mířím někam vlastně takhle sem. Jsou Grizzlies, jasný, tady bychom se dostali k Isabel Lake, jeli bychom úplně někam nahoru, tam, kde jsme byli z začátku a právě tam my chceme, takže jedeme objevovat přírodu. Tady, jak je, ach, to je nádhera. Akorát mám problém. Počkej, kam vede tato cesta? Potom někdy vás to kopne na nějakou takovouhle zvláštní cestu a dovede vás to někam, kde jste v životě nebyli. A já teďka teda pojedu po této cestě a zase mířím do hor. A jenom abych teda nezmrz, protože já nemám u sebe žádný zimní vybavení, teda aspoň myslím, že nemám. Proč já jedu tady nahoru? Bude tady něco zajímavého? Nějaký zvíře? Nebo něco, co tady objevím? Oh, bože, to je nádhera. Strawberry tamhle tím směrem. Jako mám u sebe zhruba, tak ten, že jo, tu zastřelenou srnku, vážení přátelé, ale by mě dalo na jeden ten, ale až mě to bude psát, že mě je zima, tak to bude blbý. Ale nikdy jsem tady nebyl. Hele, tohle je premiéra na osobním saveu, jsem tady nikdy nebyl. Jo, já nevím, kam mířím. Ten kůň to evidentně neví taky. Kam jedeš opatrně. Zatmi, jo, tady. Hele, tak já se pokusím dostat na vrchol. No a vypadá to, že tady je prostě kulový. Nebo bych musel dlouho pátrat. Hranice věčného sněhu, vážení přátelé, právě teď jsem se ztratil. Ach bože, takže musíme jet dolů. Nerad bych Vindavonu zabil jako u sebe na profilu, tohle to vypadá sízně. Tam teda jako ne, že bych jí zabil jako lezením po horách, to ne, jo, já jsem se chtěl vypučit vlak, jo, během jednoho přepadení, no a když jsem se dostal k Machine Fearovi, no tak jak jedu a najednou vidím svého koně, jak mě předběh, pak už jenom slyším takový to
bylo. Vyndával na pryč, já naštvanej, no a bohužel. Takže jsem se musel vrátit k původnímu koni. Nicméně, jedeme dolů, někde se utábuříme. Padá tma a já bych tady se nerad ztratil. Aspoň můžeme vidět, že tady můžeme i krosit. Tam jsem bohužel teda nic nenašel. A nebo jsem byl velice blízko nějakého objevu, ale žel bohům, jsem nic nenašel. Tak. Tohle to se zdá, že je nějaká cesta, vážení přátelé. Teď by mě zajímalo, kam vede. Ale tamhle je vapity. No podívejme se, kde jsme. To je blízko Ervinova Brazinu, nebo jak se tomu říká. Jestli my jsme tam nedělali ze začátku tu misi. Kámo, co se s tebou děje? Ty už nechceš spolupracovat, viď? Ale podíváme se tam. Když už jsme blízko, já bych toho... Neznám. Jo, je to ono. Je to ono, tady jsme měli tu akcičku. Haló, je tady někdo? Svítí se tady. Vypadá to, ne, že by zvedl dvakrát opuštěně. Ale možná bychom se tady mohli napakovat. Jo, takže už nemůžeme nic jiného níst. Já nevím, jestli tady bude taky dále něco zajímavého. Já jsem si to všechno vybrat, dokud tady uhl. Tady bych se mohl vyspat. Prohlídní noční stolek. Money clip, yes! Jo? 14 dolarů, no tak to je nářez, jo? Vy si jen tak vyjedete a získáte prachy. Získáte nějaký různý loot, pistol cartridges, nice, dej sem prostě náboje. To pistole třeba, nebo čo, myslím, že to nebudou revolverový, ale pistolový náboje. V tomhle tom asi nic neseženeme. Ty čičo, ale bude zima. Bude zima, bude mráz, kam se kemfe, kam skováš, jako tohle to není dobrý. Jo, ty mrtvolky už pravděpodobně někdo odklidil. Jo, vidíte to, tady jsme brali ten dynamit a to už, no to už nejde, tady jsme se kryli, tady jsme bojovali, takže jsme to i celkem relativně slušně i vybrali. Takže to nemá smysl dál prohlížet, pravděpodobně. Jo, tudy jsme vlastně, tady jsem přišel na toto, že můžu mířit železnýma mířidlama. Nic, kemfe. Jedeme dál, utáboříme se tam, kde je trochu příjemnějíc, ale potřebuji se i vyspat. Opečeme si jídlo, budeme táborničit v tomhle tom videu hold, který teda už asi trvá nějakou dobu, jasný, staminka, potřebujeme si odpočinout. Tak se prostě podíváme na volný free život, přesně takhle, jak to má být, jo, co to je? To jsou divoký koně, co? Jo, jasně. Divoký koně se nevyplatí střílet už jenom z toho důvodu, že vám klesá čest a vůbec koninu jako dvakrát moc neprodáte. Hele, ne, nepotřebujeme bouři, ale tady už mizí věčný sníh, tady už zase bude vlhkost. Oh, to se dá snášet. Tamhle vidím světlo. Připadám si jako jeníček s mařenkou. A sakra vlci, do prčic! I když víte na kořist. Do prčic! No! A tak tohle nevypadá dobře, ale se mnou. Tohle, co to je? Yes, to si můžu dát. Tak si pojďte víc, matko! No! Kdybyste věděli, jak já mám blčky rád, že to je moje oblíbený zvíře a vy mě tady chcete. Kam jdeš? Na to... Ne! Bože, tohle ne, to snad ne! Ty vole, i medvěd. Dobrý. Ty se tady hajzel vzal. Vindabono, přijeď. No tak mám vyděláno, tyjo, to jsem si myslel. Buchu, jak dlouho tady. Fuj. Nebudu lovit a mám pár vlčích kůží, byť teda jsou pěkně zničený, zmrvený. A vůbec,
Ty kráso, ale k tomu jsou i vlčí srdce, za to se taky dobře platí. A k tomu ještě navíc jako řešinu medvěda, která taky nestojí za moc, no ale jako máme. Hele, tohle to bylo docela nářez, jako mně se nikdy nepovedlo v úvozovkách, aby mě přepadly asi 4-5 vlků, rovná se smečka, a k tomu jejich hlavní boss, medvěd, jo. Oni tady spolupracují normálně. Normálně jdou tady všichni po mně. Většinou čelím banditům, jo, nebo takhle, rozhodně nikdy si nedávám zvířata, tady to vypadá strašidelně. Tady to vypadá strašidelně, ale já teda k tomu světlu nikam nejdu, i když normálně tam bych šel, ale zas to by bylo. Aha, kdo to tedy je? My ho asi zastřelíme. Měl jsem kliku, že jsem měl u sebe ty léky. Myslím si, že celá smečka vlků by mě dala tak přes kekel, že bych se tady z toho nespamatoval. Toho medvěda tady nenechám. Tak pak teda zamíříme do Strawberry, vážení přátelé. To poprodat, podívat se, protože do Strawberry nás zavede jedna z misí. S Mikem, který už tam někde čeká. Co nemůžu harvestit? Já musím harvestit, kamaráde. Já musím harvestit minimálně tu kůži. Jo, musel bych třeba něco vyhodit, nebo takhle, jenomže mě to vůbec nezajímá. Nevadí, když to maso prostě mít nebudu z těch vlků, nebo takhle. Já hlavně potřebuju ty kůže, jo. Ty kůže můžu dodávat i Steam snovy právě k nám do tábora, nebo takhle. Jo, ale my je teďka budeme prodávat. Potřebuji si nějaký penízky vydělat. Uvidíme, kolik nám to přinese. Jo, a potřebuju být připravený právě na to, až půjdeme. No, nemusel jsem ho pick-upnout, Kemfe. Tak hezky dropni. Až půjdeme právě po tom revolveru. Blablabla, jasný. Až půjdeme, jo, mlha utekla, tak je to v pohodě. Je barvitá noc, nicméně těch zvířátek tady bylo hodně. Takže až půjdeme po tom revolveru, až prostě budeme dělat, co potřebujeme. Já tady furt něco slyším, mně se to nelíbí. Potřeboval bych oheň. A tady máme teda posledního toho medvídka, kterýho si dáme. Grizzly bear! Tady se to opravdu loví dobře. Oh, bože. Oh. Já tu slyším vlky, jo. Chtěl jsem tady trochu bydlet, ale pravděpodobně měním plán. Bejt u vlků v teritoriu nepřináší obvykle dobré výsledky na životě. To je nějaká chajda tamhle dole. Není to ta station? Ty vole, tady to strašně veje. On je taky skoro měsíc v úplňku. A hele, to je nějaký statek tady. Mně se to teda dvakrát moc nelíbí. Enemy gangs, a sakra, to by nemuselo dopadnout dobře. Jo, hideout. Tohle to jsou vlastně statky, neboli různý tyhle ty, nevím jak to mám říct, ne statky, ale rozuměj prostě usedlosti, kde jsou nepřátelský gangy a návštěva u těchto z těch gangů prostě nedopadá vůbec dobře, jo. Takže já to, jasný, jo, já to beru prostě pryč. Svou cestou podél řeky, tamhle k těm stromům, bože, tady jsou nádherný levandulový polevy, kdybyste to viděli, když je to za plného denního světla, což my si ukážeme. Já zhruba vím, kam jedu. Bože můj, to je jak blízko mýho baráku, koukni na ty zvířata, jezdrhejte, já už mám plno, nebojte se. Potřebuju se dostat někam. Bože můj, ono už je ráno, to prčit. Tak aspoň já se aspoň vyspím do odpoledne. MV. Tady k těm stromečkům, tady jak je ta silnice. Jo, tady bychom
si mohli založit tábor. Ono už teda pomaličku zase začíná svítat, ale mě to nevadí. Já si potřebuju trochu odfrknout po takový náročný noci. Budeme asi pravděpodobně rovnou spát. Jasný. A snídaní já si udělám ráno. Tak, do odpoledne zbývá 8 hodin. Tak to natáhneme do odpoledne. Yes, tak. Sám jsem si musel dát kafíčko. Vidíte to, jak to nádherně vypadá? Krásná louka, že jo? To prostě člověk zažasne. No nicméně, ukukujeme si něco, uvaříme si něco, dáme si oběd. Já jsem teda obtěžkaný bouchačkama, teda to bolí. Playing big game, tak si dáme tohle. Chce to pořádný jídlo. Jo. Pořádně si to tam. Vopeč, sněsto. Já si dám asi tak dvoje, uvařím si kafe a pak nás čeká cesta do toho strawberry prodat, co máme. No a ze strawberry já nevím, jestli se třeba ještě někam vydáme, pravděpodobně asi svým způsobem zpátky do tábora, protože nás čeká práce pro toho Majka. A vůbec všechno, oh yes, sorry za to. Potřebuju vykraftit a vykukovat něco úplně jiného a to je to kafe. Konečně můžeme pít i kafe. Pravý kovbojský kafe, to jsem se učil teďka nedávno dělat. Má to svoje specifika. Jo? A už ho vaříme. Už ho vaříme a teď si ho dáme. Jo, takhle, jak je to v tom, no. Nasypete vlastně kafe do vody a celý to uvaříte. Celý to uvaříte prostě najednou. Jo. Je to fakt silná káva. Tak si dej, Arture Morgane. Jsme plný energie, jo, oh, you already have a full pot of coffee, takže prostě už mám toho dost, jo, a věřte tomu, pít vícero kávy, ano, je prostě na čiču, stačí vám dva hrnky, ku příkladu denně, ale záleží to na tom, jak se cítíte, jakou máte náladu. Já si třeba dám teďka ještě dva hrnky, ať toho mám opravdu dost, no, zbalíme tábor, jo. A jedeme do strawberry. Náročná noc, náročný den, potřeboval bych si tam dát třeba koupel, nebo takhle. Nádhera. Nádhera, nádhera. Alright, girl. I když na druhou stranu, já jsem k tobě taky jel, jako kdybys nebyla moje vlastní, viď? Ty potřebuješ třeba teďka ještě trošku nakrmit, holka. No, jen si dej. Dej si takhle cukříček, už, no, dej si cukříček. Trošičku tě okartáčujeme. Jo, ty pokoukněte, jak to zníde, jo, toho prachu. My fakt potřebujeme se o toho koně pořádně postarat, no jo. Malá, no to víš, že jo. No jo, páníček to měl náročný, to víš, no jo, holčino. Tak, seš moc hodná holka. There, girl. No jo, hodná holčina. No, ještě si něco dej dobrýho. Tak. Mrkvičku a jedeme. Jedeme, děvče moje zlatý. Tohle to uklidíme. Já teď nevím, jestli ve strawberry je zbrojíř, ale když už jsem byl takhle u toho nádherně, potřeboval bych vyčistit machine query, který mám u sebe. Protože se dost střílelo. To ví každý. Tak, jedeme dál, jedeme dál. Doufejme, že nepotkáme žádnou dámu v nesnázích. Nebo něco takovýhleho, co bychom nepotřebovali, toho kůži mám dost, jako nechtěl bych, aby mě někdo přepadl a všechno mě sebral, jo. Jo, cestování v této krajině, prostě kolikrát já třeba se sem dostanu, jo, do toho strawberry a takhle dál a jen tak se kochám, jen tak si lovím a vůbec, proč je tady... Hej, kámo! Jsi v pohodě? Jo, on tady loví. Tak se podíváme. Hey, need a hand there? Potřebuješ pomoct?
Hey, careful how you go. Can't you see I'm tracking game here? Jo, tak on trackuje díra. Kámo, tak jestli chceš pomoct. Okay, sure. Good luck. Jo. Tak mu třeba pomůžeme, ne? My víme, tady sledujeme tuto stopu, kde by ten dýr mohl být. Pojď za mnou, můj milý fousatý příteli. Moc se na to vyflák, jo? Já jsem ti chtěl pomoct, jeden nevděčný. No to je jedno. Oh, ono stopoval dlouho, ale nevadí, hele, tamhle je. Tamhle je schovaný za šutrem, takže já budu potřebovat tohle. Tak, to si natáhneme. Jestli je to nějaký drahý kus, tak bych ho nerad ztratil. Opatrně. To nebude asi obyčejný dýr. To je vapity, ne? Věřte mi, že tohle to zrovna dvakrát není vapity. A kurva. No tak! Ty se nauč, Parchante, stopovat vysoko. Ty vole, no to snad není možný, prejistopuju jelena, už dlouho, pak věř mi lidem tady. Jme to medvěd, ty či čo, já nevím, no tak jako. Tak ho zeskínujeme, ale já pochybuju, že tam naložím ty dvě kůže. Fuj. Uf. No nic, no. Aspoň máme, co máme, no, ale každopádně to vypadalo, že jsem zachránil tomu lovci, který tak nějak neodhadl zdejší faunu, jeho život. To opravdu bez debat, jo, jeho život byl právě tímto zachráněn, nicméně já si myslím, že nenaložím druhou kůži. Replace. To znamená, jo, schoď, jasný, tuhle starou, to je power belt, no tak jako remover belt, hele, tadyhle ten byl asi z nějaký mise, tak možná bude dražší, bohužel se nedá nic dělat, jo, když se tady podívám, tak tady nikde asi není zhruba, není, no, tak tady nikde není žádný kůžičkař, který by to koupil, takže tahle ta kůže teda tady hold zůstane. Bohužel. Bohužel. Ale myslím si, že ta, kterou jsem právě teďka byť taky rozstřílel, no tak bude. Hold dražší. Nerad jí tam nechávám. Nedá se nic dělat. Ale musíme hold vyjet dál. No, musíme hold vyjet dál. Ještě jsem nevyzkoušel to, že bych ukradl povoz. A že bych tu kůži naložil na povoz. Hey partner. A lidi jsou dost neusnivý, jsou tady divoký prasátka a vůbec. Nicméně, musíme se podívat, kam jedeme dál v této neutěšené situaci a my jedeme celkem dobře. Tohle je do hor, takže my pojedeme tady po té cestě. Yes, strawberry, takže jedeme dobře. Jedeme dobře, dálnice nám tam ukazuje. A tamhle dál jedete prostě do hor a vůbec tam lovíte tyhle ty různý zvířátka, jo, a tak vůbec, a je zrovna vidět, jo, tyhle ty predátoři tady, kde to je, svítil tu červený zmetek, to jsou hadi a jako mě to děsí, skazuje vás přesně, jak jsme už mohli vidět, když na vás zautočí banda vlků, no a vůbec, no ale toho hada taky můžete střelit a prodat, tady se dá skoro dělat úplně všechno. Byť teda uvítal bych třeba honění dobytka, co je? Co pak je tady červenýho? Ku-
kurva, ne, to ne, to ne, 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 jaj tu to prčic, to je, a sakra, to je puma. To je puma. Au, ne, to prčic, au. To snad není možný. A sakra. Trochu mě teda zdecimovala. Ježiši, kde mám koně? Je, to snad ne, já jsem asi úplně přišel o všechno, ne? To snad není možný. Puma, tu jsem neviděl tady nikde. Jo, přesně, dala mi přes hubu. Ty pak máme koně. Ach, bože. Kámo? To víš, že jo. Jakmile natáhnete rávky, tak je po srandě a přišli jsme o všechno. Ježišmarja, tak už je kousek oce, tady asi nebude, co? No nevadí, budeme si muset zalovit všechno znova. Klobouk je asi pravděpodobně ztracený. To se nedá nic dělat. Myslím, že tady mě dala přes tlamičku. No nicméně ten klobouk tady fakt není. Kámo, bacha, byla tady puma, já nevím, já jedu. Co kdybych jí třeba koupil? Je tady, je tady! Je tady? Znova? Kurvo jedna! A máš to! Vrať mi moje kůže! To je škoda, že jsem u sebe neměl tu brokovnici. No aspoň mám toho jaguára, nebo tu pumu. Ach bože, to mě tak štve, no jo, co se dá dělat, že jo. No tak což o to, já když pojedu zpátky do Strawberry, tak narazím ještě na nějaký kůže, ale myslím si, že bych snad měl, no nevím. Nevím jo, prostě jakmile vás někdo tady kukne, nebo takováhle šelma, tak máte pozádeli a všechno, co si vezete na koni, tak je pryč. Tak je bohužel pryč, no tak to se nedá nic dělat. No, tak aspoň dorazíme do Strawberry s nějakým tím jaguáříkem. Já si teda budu pamatovat, kde on je, až tady pojedu na osobním profilu, což bude naprostá hrůza. Ale co pak je to tamhle? Jo, Zlatokop je tady, Zlatokop Tom, ahoj kamarádi. OK, jo, on se zase začal natahovat po revolveru. To nemá smysl žádný. Bacha na to, jsou tu pumy, jo. Jedeme dál, jedeme do Strawberry, já na to už nemám chuť, ani čas. Tady někoho přepadávat. Nádherný jezero, nevím, byl jsem tady. Hergot, to mě mrzí, no, co se dá dělat. Docela pěknýho majetku jsme měli a zničí vás taková hnusná kočička. Tak to je na čiču, nevadí. Co já udělám je, že? Vážení přátelé, potkám něco živýho, tak to kuchnu. No a budu to muset prodat, bohužel ty kůže jsou pryč, ale i to se stává, tady máme ku příkladu přehradu, ku příkladu máme tady přehradu, toliko výdobytek moderní techniky, tady máme dokonce i loď, kterou můžeme jezdit, tak se podíváme, protože já jsem tady na osobním profilu nikdy nebyl, jo, legendární fish tady můžeme lovit, legendární rybičku. Takže tohle to je takzvaná Hooverova přehrada, nebo respektive její předchůdkyně. Moc pěkný, akorát nevím, k čemu mě to je. Tak, teď se kouknu, kde já vlastně jsem, jasný, tady na ty ondíle. Strawberry je tady, takže si myslím, že po cestě to je dopředu. No, zase se blíží večer. Tak asi dojedu do Strawberry s prázdnou, když tady teda nic nenajdu. Ale na druhou stranu mám pár klipsů dolarů, že jo, to je jasný. Takže mám i zkušenosti a vím, kde hledat tu hnusnou šílenou bestii kočkovitou, protože u sebe na profilu já to nevím. Jo, to jsou Daltrys, pozor. Aha, jasnačka, my jsme v Daltrys. Což je původní mapa a to je blbě. Je, to je blbě, kámo. Takže já budu muset jít nazpátek, protože tady, jakmile potkám šerifa, tak hnedka to bude špatný, hnedka pojedou po mně. To nechcem, což o to pasovat se šerifem, že jo.
to jako můžeme, ale my máme na starosti úplně jiné věci, takže letíme. Já se pokusím tady ještě opravdu něco zastřelit, protože bych tam nerad přijel s prázdnou. Strawberry, tam si musím dát taky samozřejmě vanu, musím se tam trochu upravit, jo, a vůbec, protože vlastně pak mířím do tábora a pojedeme na misi s Mikem, jo, který potřebuje taky trošku pomoct. No, ale uvítal bych tady nějakou šelmičku, já si teda připravím rovnou pušku. Jo, kdybych něco potkal, bohužel medvěda nepotkám, tak prasátko, kam jdeš, prasátko, počkej na mě! Prasátko, vepřové, tebe ještě nemám. Jo, vapity. Do prčic. No, bože můj, ten jak řeše to. Sakra, to se mě to povedlo, no, ale... Co pak je to tady za chajdičku? Co to je? Co ty seš? To je medvěd. A už není, dobrý. Uíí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 
možná tadyhle ta chajda možná jeden z těch úkolů, který jsou v kategorii tajemné, to se ještě uvidí. Jenomže tohle je dost, jestli je to ten úkol, který já si myslím, tak je to dost náročný úkol. A to já na to nemám čas. Protože myslím si, že doba pokročila. Hele. Ale my tady máme něco na tom koníkovi. Tak sakra, to mě zmizela jen ta medvědí kůže, já nevím. Hele, ono se to uvidí, až já budu prodávat ve Stevberry kůžičkáři tohle to všechno, jo. Ježišmarja, jestli on to fakt není ten úkol, který... Hele, to je Baribal, že jo? Černý medvěd, no. Černý medvěd. Jo, on to asi pravděpodobně ten úkol bude s tou hvězdnou bránou. Nebo respektive je tady tajemný úkol, který vysvětluje nějaký jakoby rádoby cestování v čase. Bylo to dost těžké na pochopení, když jsem o tom čet, jako co se týká té angliny, ale zhruba bych věděl. Nicméně, blíží se k večeru, my za sebou máme cestování a vůbec, takže tenhle ten úkol nám neuteče, vážení přátelé. Replace, jo. Kurva. Jak daleko jsem od Strawberry? Jo, a celkem daleko ani ne, jakože bych šel po svých. Jo, takže se vyflákneme na to, na tenhle ten úkol. Jde za mnou. No a já si jdu vydělat penízky podobným způsobem. Dej mě tu kůži, prosím tě, Arture Morgane. A neštvi mě. A nedělej ze sebe hlupáka, hop. No. Tady si klidně spadni, mě tady jedno. Za všechno neudělám pro prachy. Jo, potřebuju si ale radši dát tohle. Nějaký alkohol, aby mi zase nepřepadla nějaká puma, ty vole. A nedala mi přes zobec. Tak, jdeme. Pan otazník nás nezajímá, nebo respektive tohle, co se tam bude dít. Kunde za náma. Hele, našinec by normálně udělal co? No normálně by tam tu kůži nějak nafasoval. No bych jí mohl dát na sedlo na koně a kráčet. Co je? Viděl jsem tam něco červeného. Jo, to mohla být ta, to mohla být zmije, viď teda, křestíš. Do Strawberry po cestě a jsem tam, vážení přátelé, takže mě nečeká nic jiného než cestování po svých. Což má zde své nevýhody. A to z toho důvodu, že vás může přepadnout kdyjaký El Bandito, chtít po vás... My leg is trapped! Jo, počkej, kámo, nesmíš mi krvácet, pane bože! Tady je lovec, jo, který se chytil do pasti, vážení přátelé. Kde je ten hnusnej můj kůň?
Už jdu, počkej, já to dropnu tohleto. Už jdu, kámo, vydrž. Jo, já ti pomůžu, počkej. Hey, mister. You all right? Seš v pořádku, vypadá to blbě, to asi nebudeš v pohodě. Je to opravdu špatný, jo, ale to je, jako, neměli byste tady vykecávat, ale měli bysme mu tu nohu rychle vyndat. Pojď! Hop! V pohodě, Ježíše, do toho moc netáhej, ten stín nemá nic společného. Jo, tak to si, umotej, je to v pohodě. Kámo, bacha, jsou tu pumy. Jo, nemáš za co, já vím, že jsem tě zachránil, tak si to pořádně obvázej a táhni k doktorovi. Jo, a můžu si něco z jeho bagu teda vzít, takže si asi vezmeme pistolový cartridge. Jasnačka, máme tam ještě něco. Rifle cartridge, ty se hoděj, protože jsem hodně toho tady dělal, OK. A to je všechno. OK, kámo, prosím tě, ty se běž dostavit k nejbližší záchranné službě. Jo, protože to máš zlomený, máš to roztrhaný, věř tomu, tyhle pastičky to dělají, proto mě osobně se nejlíbí, že se stále používají, nicméně na velikou zvěř. Pokud je to nutný, tak hold, je to nutný, no a my jdeme do Strawberry s naším nákladem, no. Tady aspoň vidíte, co člověka přinutí dělat do Ary, jo. Konec konců já jsem si vyjel právě sem na ten lov, tak to tady nechci nechat samozřejmě, že jo. Nicméně zase jsem nepočítal s tím, že tamhle budu muset. Seš liška, jo, fuj, ty vole, bej to vlk, tak nevím. Že tamhle budu muset zachránit pána boha jeho, Vindabono, jedem. Jo, že tamhle budu muset druhýho pána oddělat z pasti, že tamhle mi napadnou vlci, že přijde puma a řekne, hej kámo, to ne, jako, a já ji budu muset zastřelit. Jo, vlastně už vím, teď to byla ta puma. Kluci, hlavně v klidu, jo, všechno se dá řešit. Úplně v pohodě, ale tady se možná dojde k přestřelce a se o tom míchat. A tady máme Strawberry, vážení přátelé, horské městečko, které, ahoj, které mě táhne za srdce, jo. Já nevím, jestli tam došlo k nějakému trestnému činu. Nicméně, Strawberry, ano, Big Wally, nicméně není to náš problém. Tak my, pojď prosím tě, kde je ten kůň? Nebav se tam s ostatníma koněma. Neukradli mě ho, že ne? Támhle je, on prostě čumí na cestu. Někdy mě úplně štve, jo. Nemáme čas, pane bože! Kužičkář možná zavírá každou chvíli. A já tady nechci čekat. Tak tady máme Strawberry, nádherně osvětlený. Tohleto čtyř přeží můžeme si najmout, ano, to je to správné slovo, můžeme ho najmout. Tady máme finger pellet, jo, tam můžeme si bodat nožem do rukou, vydělávat penízky, ale spíše prohrávat. Hello, mister. OK, a tady máme zdejší horské křupany. Máme tady dokonce i shop, jo, akorát, že prostě tady není v provozu bar, jo, vy sem přijdete, nemáte se jak napít, já doufám, že se to tady rozroste, až to postavěj. Nicméně, konečně jsme tady, jo, on má ještě otevříno, což je moc dobře, to je moc dobře, takže kamaráde, prodáme ti, co máme, to jsou dvě velké kůže. Tak moment. Dropnu tady. Kamaráde, můžeme, jasný, můžeme prodávat. Tak já co ti selnu? Mám u sebe drápky, zuby, zvířecí tuk, to si všechno dej. OK, srdce pětkrát, takže to mě ta puma nesežrala. A tady máme nějaký ty žebříčka pod medvídka. Maso krát 5, prodám všechno, zastřelit si můžu vždycky. Urku Gelpelt, to je ta puma a tohle to je. Jasnačka, to je ten, viď.
Bestiák, jo, takže jsme to prodali všechno. Takže jsem utržil, no, jako máme $398. Nevím, kolik jsme měli, když jsem zajížděl sem momentálně. Tak zadáme do sedla. Yes. A nic, takže můj milý bačerovský přítel, jsem rád, že jsem to... Ne, tamhle je! Moment, já jsem slepý jak patrona. Slez dolů, Kempfe. Dobrý, takže si možná ještě něco koupíme. Nebo spíš prodáme. Jo, bacha na to. Kožešinu z černýho medvěda, kamaráde můj. Máš tady na prodej, můžu ho... Jasnačka, sell. $1.75, takže skoro 4 kilo. Yes. Dobrý. Tak jako když uvážím, že teďka dám dolar za vanu, nebo spíš respektive dám z peníze za ubytování, protože nebudu spát. Jo, ještě bych si koupil noviny. Co novýho ve světě, kamaráde? Jasnačka, chci Blackwater Ledger. Tak ho sem dej. A přečteme si co nového. To je on, Newspapers, Blackwater Ledger, takže co? Přepadení vlaku, Train Robert, tak to píšou zrovna asi u nás. Blackwater Lockdown, takže tam mají taky nějaký lockdown. Koronavirus je prostě svině. 21 Dead in Attacks, Herkot Banka, Stagehead, tak tam se asi děje něco špatného. Akorát, že to nejsem schopný si přeložit, to je zkrátka o tom přepadení. Tady máme co? Blizzard, Aftermath in Grizzlies. Jo, to bylo o tom. Blizzard, rodina. Zavražděná rodina. Armadillo a tam byl... Ježišmarja. Počkej, Mexican border dispute, jo. Problémy na mexických hranicích nesnáší Mexikány. Search for accident bounce. Jo, to je od té babě, Dinosaur Hunt Continues. Ta baba, která, my k ní taky zajedeme, jo, budeme jí hledat dinosauří kostičky. A ta rodina mě zajímá, počkej, moment. Jaká rodina, můj milý kempovský příteli, jo, přečteme to vůbec. Train Robert, no, tak to jako mě celkem nezajímá. Bank, both heads, blablabla, vyloupení banky, Wallis Blood Area, Family Murder. Shit. Mr. Chevy, wife is last two grown, fire bandits, a flat. Ježišmarja, tak to bude asi nějaký z těch dalších úkolů, kterými budeme řešit někdy úplně jindy, vážení přátelé. Tak, koupili jsme si a myslím si, že máme pro dnešní den vystaráno, jo. My se sem samozřejmě vrátíme v brzké době, protože nás sem povede jeden z dalších úkolů, vážení přátelé. Nicméně dneska nás čeká toliko to, že já se ubytuju, protože po pobytu ve volném prostoru ve volné přírodě se potřebuju trošičku dát do kupičky. Yes. Příroda je fajn, ale nesmí být tolik. Nicméně, z dnešního videa je to naprosto všechno. Ťuk, ťuk, kdo tady? Já doufám, že se vám takový ten volný styl líbil. Já bych si dal já se rovnou ubytuju. Vanu si můžu dát zítra. Tak ti děkuju, protože jsem unavený. No a příště zase půjdeme na to plnění těch různých úkolů, který tady máme, protože nás čeká velká přestřelka. Potřebujeme druhý revolver, protože já jsem bez něj jako bezrukej. Jo, tady máme pokoj. No a sami jste viděli, že v těch přestřelkách druhého revolveru potřeba jest. Takže z dnešního videa je to naprosto všechno. Koukněte, jak je unavený, on si prostě potřebuje lehnout. Ježišmarja, vypadám fakt děsně, potřebuji si lehnout. No, jdeš do postele. Takže mějte se krásně, pište básně, bacha na dásně, nádherný pohled na strawberry. Jo. Já si jdu dát dýmku a u dalšího videa, tentokrát zase určitě o něco akčnějšího s Red Dead Redemption 2 zatím. Čau, čau a like a odběr vždycky potěší. Tak čus.